Nazdar stavitelé! Vítám vás u dalšího dílu série Stavitelé v akci. Dneska uvidíte krásné velké stroje na hodně zajímavé akci. Tak pojďme na to. Dneska jsou na demolici bývalé budovy Prior, nebo Teska, jak chcete, na Dornichu v Brně. Developerská skupina Cresteel tady začala s budováním nové lokality. Takže teď tady probíhá demolice stávajících objektů. To realizuje firma Trepard. Co tady dneska uvidíte? Začnu od nejmenšího, ať je to napínavé. Nahoře na střeše dělali dva roboti, ty už jsou teda teďka na zemi, protože mají hotovo, ale taky mají samozřejmě zachycené. Materiál, který je na zemi, tak třídí a drtí Katroš 330, 336, pak tady řádí demoliční 349, ta je tady s rohem, ale to dneska odpočívá s druhým ramenem. A co mě lákalo nejvíc, tak to je tady ta zánovní 352, ten tady většinu času dělá taky s druhým ramenem, dneska tady drtí, vydrcuje nějaké betony, takže si přehodil krátké rameno. A v druhé půlce vás čekají ještě další stroje, protože to tady toho dělá fakt hodně, tak sem přijedu ještě minimálně jedenkrát, ať tu demolici máme nějak kompletně. A bude to všechno v jednom videu. Třeba bůrání tady toho vysokého, to bude bomba. No, myslím, že vás čeká další nabitý díl stavitelů akcí. Pojďme si to užít všichni dohromady. Tady máme jednoho z těch robotů, tento dělá se zbíječku, mají ještě nasazenou, už je na vozíku, protože chlapi mají hotovo, povalí a pryč, na další akci nejspíš. Tam vepředu je řábuje ten druhý kousek, ten měl na sobě nůžky. No a tady před náma, tam řádí 336 F a ten chystá lavicu s materiálem tím předrceným, aby se chlapi mohli dostat s dlouhýma ramenama nahoru na to vysoké. Tady v pozadí je 349, tady má odložené krátké rameno, až bude dělat pak ty dokončovačky, až to vysoké bude vlastně na zemi, tak si to chlapi zase přehodí a bude s tím pokračovat dál, takže ten bagr má v podstatě takové multifunkční využití, se dá říct. Buď může demolovat s dlouhým ramenem, anebo si to přehodí na krátké a mastí v podstatě normální zemařinu jako klasický bagr. Samozřejmě, kdo moje videa sledujete pravidelně, toto už jsem všechno říkal v díle 1. Trošku mě tady ruší 322 s kladivem, a to v tom videu nebude úplně jako na prd. Tady směrem k Vaňkovci ještě 330, má taky sypací nůžky, dělá tam v podstatě tady 52. No, prostě beton plný roxorů. Jak nic.
vlastně. Hodí já to vždycky na zem. To tady tak nějak jako systematicky pohromadě. A pak buď to dělají ty menší bagry, nebo když je potřeba velký bagr, chodí druhé rameno a předrcuje tady ten materiál. Betony samozřejmě buď se vozí při sestavbě na drtičku, ale tady, jak už jsem říkal, chlapi potřebují materiál, aby si udělali rampy, lavice a dostali se nahoru na to vysoké. Takže betony tady dostanu, železo Petr dává bokem, to se tady odvážá kontejnerovými autama do šroťáku na další využití. Je taky pořádná mašina, ale když to dělá tady, vedle té 52, tak to zase takové dělo není. Ten tady, jak už jsem říkal, dělá v podstatě to samé. Předrcuje tady to zhozené, třídí železo, hliník, v podstatě to tady jako čistí. A víte, co vás čeká teď? No samozřejmě, že nevíte. A něco o projektu nám řekne zástupce společnosti Cressteel. Pojďme si ho poslechnout. Dobrý den, jsem Martin Štěpánek, development manažer projektu Dornich, polyfunkční komplex a společnost Cressteel. Na stavbě aktuálně, jak můžete vidět, probíhají demolice hlavního objektu bývalého obchodního domu Tesco. Zároveň provádíme zemní práce a připravujeme se na zahájení realizace podzemních milánských stěn. Příprava celé stavby začala vlastně už v červenci letošního roku, kdy jsme prováděli zejména přeložky inženýrských sítí, abychom mohli vlastně se pustit do samotného projektu. Plus jsme připravovali nový přístup na lávku do galerie Vaňkovka přes ulici Úzkou. V rámci tohoto objektu jsme umístili vlastně nové schodiště po obou stranách lávky a osadili dočasné eskalátory. A vlastně jakmile tento přístup na lávku spustíme, zároveň simultánně uzavřeme dlouho brňaný používaný přístup do galerie Vaňkovky přes terasu obchodního domu Tesco a začneme s demolicí samotné terasy. Takže aktuálně probíhá demolice hlavního objektu. Vlastně jedná se o původní objekt obchodního domu Tesco, brutalistní architektura. Objekt byl dokončen v roce 1984. To železobetonový skelet, 7patrový. Práce jdou podle očekávání, měli bychom samotnou demolici dokončit do konce března. Následně budeme potom dále do konce dubna ještě odvážet vlastně ze stavby suť. Abychom splnili přísné požadavky, které na nás klade LEED, tak vlastně 90% veškerého materiálu, který se ze stavby vytěží, bude recyklován a použít zpět. Projekt Dornich polyfunkční komplex, vlastně jeho autorem je polské studio MTDI architektonické, vedené architektem Markem Třibovičem. Celkem má celý komplex 120 000 m2 užitných ploch. Funkce jednotlivých budov, máme ty budovy očíslované A nebo označené A až F. A je nájemní bydlení, potom vlastně B, C, D, E jsou kancelářské objekty a budova F bude použít jako hotel, který bude mít 175 pokojů. Uvnitř se nachází tzv. Plaza, dvě podlaží po obou stranách plazy. Vlastně ty přízemí objektu je obrovské nákupní centrum, které má zhruba 27 000 m2 obchodů, restaurací a služeb. Bude se tam nacházet více než 110 nových obchodních jednotek. Celý objekt je podsklepen, jsou tam 3 podzemní podlaží, které slouží spodní 2 jako parkování, celkem 800 parkovacích míst, podlaží -1 vlastně ještě do toho zasahuje to obchodní centrum.
Celé staveniště se nachází na ploše zhruba 33,5 tisíce metrů čtverečních. Jenom pro představu, vytěžení jámy do hloubky 14 metrů na této ploše znamená něco kolem 270 tisíc kubíků zeminy, kterou budeme odvážet. Je tady zrovna kontejnerovka z Kanča z Ruku přijel proto. 36 si a za ním dolů, trošku mu to přihrnul. Teď jsou zvědaví, jak se bude škrábat nahoru. Pojďme se na to podívat, kurňa, to bude záběr. Jako král, dívejte se, ta prdele na zemi. To je to, co jsem říkal, stroj na demolici. To ti dostávají zabrat. Teda řeknu vám toto. To se nevidí úplně často. Uvidíme, jak to dopadne. Tam je pod tím nějaký betonový panel. Na tom se mu to přesouvá dolů. Tak si ho dolů. Bude pokus číslo 2. Barák, ten už je v podstatě jako celkem otevřený, tam na druhé straně. Je vidět, jak tam létá to rameno. To je 52, teďka teda zrovna ne. Tak co, dá to kolega? Pozadníka je nahoře. Tíle, to je borec. No a tady kolega Rukař. Ten tady třídí. Nebo třídí, spíš už nakládá ten přetříděný bordel do kontejneru. A nahoře přihrnuje zpátky na lavicu. Tady leží drapák. Ruka se tam trefuje do kontejneru. Tady drtící lopata. To se úplně často nevidí. Tady náhradní čelisti do nůžek. Tady jsou takové zvlhčovače, nebo jak to mám říct. A to se vlastně napojí hadice z vodou. Stříká to takovou jemnou mlhu, když se pak drtí, tak aby tam nemuseli stát chlapi s hadicama. Ale vlastně to tam stacionárně stojí, stříká mlhu. Jeřáb zase odpočívá, ten tady byl využitý, když 352 stála tady, demoloval tu krajní část, tak ze strany od Vaňkovky byla na jeřábu pověšená plachta. Váháte v úvozovkách plachta. Je to takové gumové pláty. Váha je nějakých 3 tuny. A to vlastně bránilo tomu, aby jakékoliv úlomky nebo cokoliv jiného spadlo dolů na ulicu, kde vlastně byl normální provoz. Ten už má dneska v podstatě asi po práci, protože ten držel plachtu a sdělával dolů ty roboty. Roboti fungují na elektriku, takže teďka právě tady auto veze na vozíku centrálu, která slouží k poháňání toho robota. Takže nemá to naftový motor, aby to nedělalo
hluk, výpary a bordel, když to dělá někde vevnitř. Ale je to elektrický kousek. No a tento tady dosype. Chlapi se můžou pustit do další fáze, což bude zhození této věže. To je hned vedle ulice, takže tam budou chlapi takový opatrní. Já pak dorazím, až se bude bůrat tady ten zbytek. To už bude jiná divočina. Začátkem ledna začali chlapi mastit menší budovy okolo. Pak se pustili tady do toho vysokého před nama. Pak se prokůsali tady ze zadu, tam byla ještě jedna budova, nebo část tam teda ještě je. Tady vepředu byly obrovské prostory Teska, v podstatě jako nákupní haly, nebo jak tomu mám říct. Prostě tady by se jezdilo, tady by se dalo jezdit každý den, furt by se tady dalo něco točit. Ale já samozřejmě musím chodit taky do práce, takže na to není tolik času. Když se demolovala tady ta část, tak já jsem to tady sledoval zpovzdálí, ale na YouTube už můžete vidět jedno video, není teda moje, je zestříhané od záběru, které dodal fanoušek Martin. Dolů pod video vám hodím odkaz, tak se na to můžete podívat. Jakože silatý nůžek, to je masakr, co to tady trčí a stříhá. 352, to už je pořádný demoliční stroj. Já už jsem tuto mašinu tak jedenkrát točil u jiné firmy, na dálnici, když dělal zemařinu. Sledovat to tady, jak to drtí. Krásná podívaná. Tady je to přehlídka techniky CAT. 318 kolová. Tady 320. Ten tady vyhrabuje takové krásné poklady, co tady chlapi našli. Takže staré základy z kamenného závozu, jak vypadá. A nějaký beton. No, už to má skoro dobrané, já jsem zvědavý na základě toho prioru, to bude taky dobrý masakr. Vlastně chlapi dodělají vršek, ale spodek to bude ještě zajímavé, tam budou asi piloty, protože 7patrový barák, to bude mě taky pořádné základy. No uvidíme, necháme se překvapit. Čištění kolkoláků probíhá zhruba takto. Vyjene se na patky, dá tam plný plyn, blato létá pryč. Chlapi už to tam mají rozkusené, takže jdu odložit nůžky, nasadit lopaty a bude se přehazovat a tvořit lavica.
podstatě stejně vysoké lavice a písá tady na tu část zase z této strany. Takže přehodili nůžky dálnice, byla otázka pár minut, tam se povolí pár rychlostpojek. Rozpojí se zajištění lopaty nebo nůžek a je to vyměněné fakt za chvilku. To jsem vám netočil, kdyby vás to někoho zajímalo, tak v nějakém příští videí se na to můžu určitě zaměřit. Tady Petr prostřídil zase nějaké železo. Krásná detailní práce. Zvuk T52 je nádherný, to prostě jak si vadný. Zase chvilku nebudu kecat, užijte si to. Demolicách musí být ten stroj a i strojník, dá se říct, takový univerzální, protože si vemte, že na jednu stranu teďka tady valí kubíky, bagr je na 100%, létá to tady zprava doleva a pak tam nasadí druhé rameno s dosahem nějakých 25-30 metrů a dělá prostě jemnou práci, což je úplně něco jiného. Ta hydraulika toho bagru musí být trošku jinak nastavená, je to takové celé pomalejší. A strojník samozřejmě buď sleduje nářadí tady ve vzdálenosti, kolik to může být dosah 8 metrů, nebo ve 30 metrů, tak to je samozřejmě něco úplně jiného. Když dělá s těma nůžkama na tom druhém ramenu, tak tam má samozřejmě kameru, to uvidíte v další části, ale je tak prostě. Obdivuju tady ty chlapy. Tak stavitelé, máme tady druhou část videa, přibyla tady nějaká nová technika, oba dva největší bagry, budu dělat s druhýma ramenama, pojďme na to. 52 jede na připravenou hlavicu, bude demolovat tady tu nejvyšší část, tak ten výjezd, to bude zajímavé. Zbytek videa to si užívám já. Si myslím, že vy se máte taky na co těšit. Takže jestli jste vydrželi až do této části, tak budeme pokračovat v podstatě s tím nejlepším, co v tomto videu uvidíte. Chlapi natáhají hladice z vodu a bude pokračovat. 330 tady zase vydrcuje, zadný výjezd, 49, jdeme se tam podívat. 49 tady dělá tu vyšší část. Na ramenu má kropení, plus tady ještě s hadicama. Tady je připravený se ten jedná z plachtů. Se bude dělat ta vnější část. Když dělá ty vnitřky, tak to není potřeba. A 49 má nádherný zvuk. Ty nůžky, to je síla. Jak pan Štěpánek mluvil o tom, co tady má všechno být, tak když mrknete na stránky Crestilu, píše to Crestil, tak tam je
vidět plno vizualizací toho projektu, který tady má vzniknout. Já jsem to teda obdivoval. Když se zamyslím nad tím, jestli v Brně je něco podobného, tak vám řeknu, že tady asi nic takového ještě není. Takže jsem zvědavý, jak to všechno tady bude nakonec vypadat. Ta stavba má být dokončená někdy v roce 2027. Já jsem se se společností Crestil nakonec domluvil, že tady tu stavbu budu dokumentovat tak nějak průběžně. Takže uvidíte určitě sérii několika videí tady z té stavby. V podstatě teďka to začíná demolicí, pak bude probíhat zajištění jámy, výkop, zakládání, betonáže. No bude to hodně, myslím, že se máte na co těšit. Tak, překlad už prokusal. Uvidíme, co bude teď. Vypadá to, nebo řekl bych, že asi zatlačí a poletí dolů ten strop. No, přesně. Ty vogo. Tak to je masakr. Normálně se mě tady třásla zem pod nohama. Já se škrábu na tu snad 10metrovou lavicu. Stejně pracně jako bagr. Ten už to tady valí. Ten železobetonový skelet. Jde to pomalu dolů. Nedělá úplně v tak velké výšce, takže nemá ani zakloněnou kabinu. Rýže tam zrovna nějaké překlady. Dvojka nemá skrápení jako 49. Takže všechno tady musí zachraňovat kolega Davidů. Samozřejmě, když padá něco takového, tak a i kdyby tady bylo těch hadic 5, tak to stejně bude prášit. Říkal jsem, že tady přibyly nějaké stroje. Trepát tu tady přijel Katroš 329, ten je vzadu s magnetem, takže bude vytřizovat obsory z betonu. Plus se tady začalo stěhovat zakládání staveb. Tady budu dělat podzemní stěny. Jestli někoho zajímá, co to je, mrkněte na stavitelé vakcí díl 5. Odkaz vám dám asi taky dolů. Tam už jsem je točil. Na vedlejší stavbě kůsíček od tady má. Takže samozřejmě to budu mastit i tady.
ty budu dělat v té části, která je teďka za mnou. A v té druhé části tam bude firma, já už to vím, ale říkat vám to nebudu, ať máte nějaké překvapení. A ti pojedu v podstatě z druhé strany. Takže na provádění podzemních stěn, takzvaných milánských, tady budou dvě firmy. Já budu samozřejmě u toho, ale bude to na samostatný díl. Tak, krabice je na zemi. To vypadá na nějaké betonové prefabrikáty. A jde to jak po másle. Teďka když tak stojí, tak jde pěkně vidět rozstavovací podvozek. Ten má zasunutý šířku nějakých 280, 270. Tak to při práci, aby ten stroj měl větší stabilitu, tak se dostane na nějaké 4 metry. Plus minus. Když dělá ty horní části, aby nemusel hledět přes sklo, co je nahoře, tak si takto naklopí kabinu. A má to vlastně přímo před očama, což je taky perfektní. Večer ho nebolí za krkem, ale všechno vidí furt takto přímo před sebou. Prostě ty demoliční stroje, to je bomba. Poslechneme si Petra, ne? Co tady o té práci říká a co si o to myslí. Jak ses dostal k demolici? Proč zrovna demolice? Dělal jsem zemařinu, 10 let zemařinu a už mě to nebavilo. Takže teďka na demolici si jak dlouho zhruba? 5 let. 5 let? A tady na bagru? 2 roky. A ty jsi na něm šel vlastně, když byl nový, že? Funglovka, no. A spokojenost s bagrem? Jo, no, tak má to nějaký svý mouchy, ale super. Kolik teďka to máme v druhém ramenu, kolik to teďka váží? Tak to jak to vidíme. 75, 80. A dosah toho ramena? 27,60, má napsaný samotný rameno. Jasně, plus nůžky to má nějaké 1,5 metry. Je něco, co tě tady u té práce ještě překvapí? Každá demolice má svoje. Vždycky tě něco překvapí. Já jsem se přesunul tady do zadní části. Tady řádí Sany 365, taky s nůžkama. A jezdí a tady nádherné Scanie firmy Job Cargo, což je další dopravce tady z Brněnska. Mrknem na to. Jakože ten bagr má pěknou sílu. 365 to předpokládám nějakých 36 tun, 37, 38. Možná tady v té demoliční verzi ten tady zazuje nosníky. No a skanči tady navážají chlapi, jak tady vybůrávali ty staré kamenobetonové základy, tak se to musí samozřejmě něčím zavozit. Tak to tady tvoří firma Ševčík. Ale toto je nádherná skanča. Myslím si, že už ještě v některém z dalších videí uvidíme. Tady těžce bojuje. Popravdě tady ty bagry moc vydívat není, ale to tak sleduju, tak práci to udělá, takže proč ne? Oni vypadá, že se toho taky nebojí. Hodil to na zem, dáže to někde na bok. Nahoru to tam rozcítí. Pokračuje v akci. Teď teda ne.
Teď se jde podívat asi na skanču. Není to krása. 560. Nádherná barevná kombinace. Vychází jim to tady teda tak akorát v tom vjezdu. Tady další kousek. Jo. Má to delší a už bojuje. Tady kdyby jezdí nějaké větší soupravy, tak už to tady asi nevyjde. Teď tam má u zrcátka tak 5 cm. Ale poradil si. 330 vystřídala 349, protože mu to tam musí první uklidit. Jak jsem vám říkal, tady by se prostě dalo jezdit každý den. A furt se tady něco děje, odehrává a mění. Ale jako popravdě zítra už sem nepojedu. Takže ten tady přehazuje to železo, háže to tady na hromadu. Protože samozřejmě, než aby ty horní patra, to mě nedošlo, než aby ty horní patra zhodil na to všechno ostatní, tak je lepší to tady první vyklidit, pak to na to naházat. Kolega to tady poctivě kropí. Dobře. Má to sílu ta 30. Jsem se teďka pustil do rozebírání toho padlého stropu. Takže z toho zase vydrcuje nějaké betony. Železo váže tady na hromadu. To jsou vlastně kusy, které byly tam pod tím stropem, klimatizace a další věci. Takže to je hrozná práce, když je to všechno na hromadě a třídit to a přebírat. Jo, jedna věc je to za chvilku zhodit, pak se tady s tím další dny tak to mordovat a přebírat. Protože, jak už říkal pan Štěpánek z Krestilu, myslím, že 90% veškerého toho materiálu se zrecykluje a bude znova použité. Když se to všechno naházelo do kontejneru nebo do sklápěček, odvezlo se to pryč. Teď se s tím chlapitají, tak hraju, řeknu to slušně. Takže tady vytáhá, pak sem přijdu další stroje, budu to tady předrcovat. Petr teďka chvilku odpočívá, takže mrknem, co mu to tady ukazuje na displeju a na kamerách. Tady na spodu je katrácký displej. Vidíme tam výšku, teď to má 1760, takže konec ramena je ve výšce 1760. A tady máme dosah, kurňa, 1230. Jo, takže teď je to 12 metrů 30 cm od nás. Tady jsou kamery, zadek bagru, takže když jsem se tam motal, tak Petr mě samozřejmě celou dobu viděl, jsme domluvení. Tady je pravá strana, tu vidíme kolegu hasiča. No a tady je ta kamera na té nůžka, jak jsem vám říkal. Takže tady má vlastně rameno a tady vidí nůžky, co s tím dělá. Plus ještě vidím, teda jedna kamera je na kraji, pravá strana. Takže doufám, že tam něco vidíte, já to zkusím zesvětlit. Jo, teď by to mělo vidět v pohodě. Takže teďka on to vidí přímo před sebou.
Protože když se podíváme na ty nůžky, jako není to úplně blízko. No, tak děkujeme za exkurzi. Tak jsme na konci za mě dalšího celkem perfektního dílu. Jak už jsem říkal během videa, tady tu stavbu budu dokumentovat v podstatě po celou dobu výstavby, takže se máte určitě na co těšit. Aby vám nic neuniklo, dajte odběr, jestli vás něco zajímá, komentujte, jestli se vám video líbilo, klasicky lajkujte. Mějte se pěkně, ať to fičí z pohraničí.